teď bych vám, přátelé, hrozně rád řekl, že... Můj Vilém peče housky a málo mě má rád. A očíčka má ouský, já věčně chtěl by spát. Já ráno stojím v krámě a smutná se vám dám. Jen koukejte na mě, pro mě, za mě, jak tu uvadám. Co to je tohleto? Co to má znamenat? Viděli jste to, on mě ustří šňůru. Tak takhle ne, Karle. Takhle jsme se nedomluvili. Nakonec já se můžu klidně sebrat a můžu jít domů. Je, já když si vzpomenu, jak jste říkal, Naďo, já vám tady dám prostor, já... Budete mít svůj... Karle, říkal jste Karle... Karle... Ale tak Karle, prosím vás, já... Naďo, klid. Já se hrozně omlouvám. Ale nemůžete na to jít tak z ostra. Toto je totiž můj televizní program. A jo, tak. V tom případě i já se velmi omlouvám, že jsem se nechala tak strhnout, ale víte, já jsem zvyklá pracovat s temperamentními lidmi. A já jsem zapomněla, že je to váš program. Prosím. Dobrá, tak dobrá. Můžeme přejít na nějaké příjemnější téma. No, prosím, jak je to? Tak, Nadio, kolik pak je vám let? Já se domnívám, Karle, že druh těchto otázek by nikoho nezajímal, že? Ano, to máte pravdu. Otázky určitě ne. Ale odpovědi by byly zajímavé. Podívejte se, Karle. Podívejte se, oba dva vypadáme celkem dobře, tak co, ne? Pro jednu píseň, její tóny stále v dáli slyším hrát. Pro tu píseň ráno šťastem probouzím se, pro ní dávno jsem na světě rád. Tak já tu ráda jsem pro jednu louku, louku, která bývá ráno sluncem zalitá. Ráno sluncem zalitá. Na ní vítr fouká žencům do kobouků, do kobouků. Pro tu louku znova ráda procitám. Taky jsem na světě rád pro jedno jméno, pro které jméno vždyť je nosím moje. Tak buď zdráva, lásko věčná, Kantileno. S tebou končí pro nás den i začíná. Každý má tu něco rád a věří dál. Na ty šťastné výhry skryté osudí. I když přání ani lásky nejsou stále, přesto ráno rád se pro ně probudí. Přesto rád
dívat.